Hyperaktivní? Ne, právě že proti něčemu jinému. Jako psychicky. Ukaž to. Jak si to strašně hrubá? To mě poser! Ne, nemáš to! Ukaž to! Wow, do prdání se hodu! Ukaž mi to, ukaž mi to. To tam je. Ukaž mi to. Já jsem vypla baterku. To smažíš, Ondřej. To je Filip Novak. Něco na S, nebo... Hej, ty vole, ona řekla moje příjme. Filip Rodný. Já se vůkým, ale to je hranko. Sedativé pucu. To pesek, počkej, promiň, omlouvám se. Živej, živej kej. Kousni si a živej kej. Němka. To je potenc, vole. Čuperna. Tak ono si to ještě poplývat, tak ty zdulej. Ňamka. Ok, jenom nějaká podněsková, tak se natáčí. Ale já to vidím. Jsi smatala. Fajnko, už mi nevíš. Nepojď, třeba neviditelné nohy. Nepojď. Bude tam hlásku. Ne, on mě fotí. Jo, přesně tak. Počkej.